Zdravím vás, tady Jakub z xiaomichesky.cz. My se dnes společně podíváme na tohle světýlko Midea Nightlight 2. No a pojďme si ho rovnou rozbalit. Na první pohled se jedná o docela malou krabičku s logem Midea stříbrně nahoře a tady vepředu. Na přední části potom vyfocené samotné světýlko, z levé i z pravé strany také a nějaké čínské popisky. Pojďme se rovnou podívat dovnitř do balení. Tak po otevření, co první vidíme, tak je manuál. Zkusíme se rychlosti podívat, co v něm najdeme. Vidím, že je čínský, ale je v něm hodně různých piktogramů. Takže se dá i ledaco vyčíst právě z toho manuálu. Já ještě než se k tomu přímo dostaneme, tak pár technických specifikací můžu rovnou říct z hlavy. Jedná se o čínský výrobek, to znamená, zatím není dostupný na českém trhu, i když pravda je, že to noční světýlko jednička, ta první verze dostupná v Česku je, ta dvojka zatím ne. Cenově se pohybuje okolo nějakých 200 korun na čínském trhu. No a je to vlastně, jak to říct, pohybově spínané světýlko, které je napájeno třemi tuškovými bateriemi, klasický AAčka. No a co píšou tady, ono je magnetické, hned se k tomu dostaneme, ono je magnetické, dá se otáčet na různé strany, přichytit na různá místa, má dvě nastavitelné výkony toho světla, buď to jsou tu 3 lumeny, opravdu takové jemné tlumené světlo, anebo 25 lumenů, což už je světlo, které vám na něco může posvítit, tak abyste viděli na cestu nebo někde ve skříni a tak dále a tak dále. Teplota světla, pokud se nepletu, je 2800 lumenů, kelvinů, to znamená takové to žluté světlo, klasické, ne úplně to červené, ale prostě takové to standardně teplé žluté. A tady je právě přepínaček mezi tím silnějším a slabším výkonem. Tady jsou nějaké úhly, 120 stupňů záběr toho senzoru infračerveného nebo toho motion senzoru. A to je z těch základních charakteristik, asi všechno má to nějakých 200 gramů, 191 gramů píšou. Takže manuál si můžeme dát bokem, protože zatím tady jenom povídám, ale že jste nevěděli, o co se jedná. Tak si vytáhneme světýlko z krabičky, je v takovém sametovém sáčku a samotná ta krabička je velmi hezky řešená. Když se na to podíváte, je opravdu taková trojrozměrná a to světýlko v tom opravdu hezky drží. Takže krabičku si můžeme dát taky stranou a rozbalíme si sáček. No a vidíte, jak je zhruba to světýlko veliké, je to zhruba jak moje dlaň. No ale vtip je v tom, že tady dole máme oddělatelný stojánek a ten je právě magnetický. A celé to světýlko je vlastně magnetické. To znamená, že jste schopni si ho otočit, jak jenom potřebujete, buď to úplně rovně, nebo úplně nahoru. Záleží, na čem máte přichycené a podle toho měníte ten směr, kam vám má svítit. No a toto teoreticky je taky magnetické, já to mám doma vlastně předělané na kovovém podkladu, to znamená, nemusel jsem to lepit, mám toto přichycené na kovu a k tomu už jen takhle přicvakávám to světýlko. Případně tady je na odlepení folíka, která kryje nějakou lepivou část tady této strany. Když si dáme ten stojánek bokem, tak to samotné světýlko je vlastně takové vajíčko, taková polokoule. A tady na přední straně máme ochrannou folii, to si tam zatím můžeme nechat. Uprostřed je nenápadné logo Midea. A je to teda takový celoplastový kus. Toto je taky plast, uvnitř je nějaký pravděpodobně magnet, ale toto je celý opravdu plastový. Na druhou stranu je to hezky nalakovaný na lesklo, tentokrát se nejedná o matný design, ale je to lesklý design, takže to působí hezky. A celé toto je takové opálový plast, mléčný. A ten se takto očroubuje. Pojďme se rovnou podívat dovnitř. Tak zde je ta kupulka samotná, je vevnitř lesklá, hlavně kovová, aby to se to přichytávalo k tomu magnetu. No a zde už můžeme vidět domeček pro baterky. Tady na levé straně je přepínač mezi slabým jasem a silným jasem. No a tady tento domeček se takto odklopí a zde se vloží 3 tuškové baterie. Je teda nachystané stranou, nejsou součástí balení, nebo nebyly aspoň, neviděl jsem možnost, aby byly, takže ale tak tuškovky asi má každý z nás doma, klasický. A už jakmile vidíte, tak jakmile vložím baterky, tak už se nám světlo rozsvítí. Ono pravděpodobně rychle zhasne, protože ono má v sobě i světelný senzor. A pokud je dostatek světla v místnosti, tak se světýlko nespíná, pokud ho teda zrovna nabijete baterkama. Ale pokud je tma a zaznamená pohyb, tak se právě spíná. Já to momentálně mám nastavený na ten nižší výkon. Za chvíličku si zhasneme světlo a ukážeme si i ten větší výkon a vidíte, světlo už zhaslo. Nevím, jestli to teďka vůbec vidíte na kameře, když tady mám rozsvícené.
No ale vtip je opravdu v tom, že to světýlko si někam přichytíte, respektive ten stojánek si někam přichytíte, světýlko, a už si ho můžete natočit, jestli potřebujete nahoru, dolů, jak to vlastně chcete. Jo? A krásně to potom klouže a hlavně to fakt hodně dobře drží. Je to opravdu, nemusíte mít strach, podívejte, že by to nějak spadlo, protože to teda chytám, ale fakt to drží hodně, takže že by vám to někde spadlo od místa, kam jste si to dali, to mít strach určitě nemusíte. Využití tohohle světýlka. Není to vlastně chytré světýlko, ne žádný Bluetooth, žádný Zigbee protokol, žádná Wi-Fi na vevnitřní. Je to čistě infračerveně spínané nebo pohybově spínané světlo. A využití může být jako noční ledky někde v koutě, když jdete na záchod v noci nebo něco takového, že se vám rožne, takové to přízemní světlo. Já to mám doma na dvou místech, mám to ve skříni s oblečením, když vlastně otevřu šatník, tak se mi rozsvítí na věci, abych viděl, kde je jaká bunda, kde je jaký tričko, jakou to má barvu, protože ve skříni samotné je tma, takže jako osvětlení vevnitř ve skříni. A nebo to mám vlastně v kumbále, to znamená, když si otevřu dveře od kumbálu, tak aniž bych rozsvěcoval velký světlo, tak stačí, když už tam vlastně šáhnu rukou a rozhne se mi vlastně světlo. Samozřejmě můžu se rožnout i velký, ale někdy to člověk nepotřebuje, pak zase musí zhasínat a tak. Takže vlastně tady o to se nemusím starat, jenom natáhnu ruku, něco vybírám, už mi světlo svítí, vylezu, zavřu kumbál a za pár vteřin to zase zhasíná. Co se týče toho světelného výkonu, tak ta nižší, to je opravdu taková bludička, opravdu jenom jako spíš signální značka, že pozor, tady je roh, pozor, tady je schod, nebo něco v tomhle smyslu. A ten vyšší výkon už třeba ten můj kumbál hezky osvítí. Tak si to asi rovno můžeme ukázat, já jdu zhasnout světlo. Tak a takto svítí ten nižší výkon, toto je ten nižší jas. A pokud můžete vidět třeba tady na mé ruce, na mém obličeji, nevím, jestli tady vidět. A když rozsvítím ten plný jas, tak už je to opravdu docela silné světlo. Takže rozdíl mezi vysokým, nízkým. Vysoký, nízký jas. 25 lumenů, 3 lumeny, pokud si to dobře pamatuju, říkal jsem to na začátku videa. Takže takováhle zajímavá featurka do bytu na oživení zase jakýhosi světýlka právě třeba v těch temných místech. Si myslím, že zajímavý doplněk do domácnosti. Za cenu 200 korun, dobře provedený a délka toho svícení by měla být, píšou, vydržte baterie, 8 až 15 měsíců, takže říkejme tomu asi rok, když to budete používat plus minus nějak rozumně. Takže já zase rožnu světlo. No a víc asi nemám, co bych k tomu dodal, protože světýlko je přímočaré, hezky řešené, lesklý vzhled, tady lepící proužek, magnetické, otočné po celé své ploše, 360 stupňů by se dalo říct, de facto, nebo 180 spíš. Jak se to vezme, no, už je to hodně na hraně, ale plus minus, tady ten matný plast a hlavně možnost přepnout si výkon a potom při pohybu automatické setínání. Bohužel tady jsme to nemohli ukázat, protože tady nemám úplnou tmu, nebo nemám tady dostatečnou tmu, aby to vyhodnotil jako tmu, ale viděli jste samotný výkon na kameře při tom, když jsem to světlo sepnul. Určitě dobrý si jich pořídit asi víc, abyste potom mohli rozmístit na různá místa, třeba na schodech zleva zprava, nebo na nějakém vstupu zleva zprava, případně do té skříně zleva zprava a tak dál. Ale to už je samozřejmě na vás, jak to světlo případně využijete. Takže tohle bylo Mijia Nightlight 2 a já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, budu rád za like pod video, případně sdílejte svým známým, aby se taky mohli podívat na zajímavé výrobky od Xiaomi. No a v neposlední řadě vás odkážu na náš web xiaomi.cz, kde kromě těchto videí, která právě tady natáčíme, najdete další doplňující články o těchto výrobcích a taky diskuzi, kde se můžete ptát na cokoliv vás zajímá ohledně výrobků Xiaomi a toho, co vás případně trápí, a na to jsme schopni reagovat. Samozřejmě taky budu rád za odběr na tenhle kanál, nezapomeňte rozvojit zvoneček, aby vám nová videa od nás neutekla. Ještě jednou vám děkuju za zhlédnutí a mějte se krásně.